Tak se usmívejte, krasavci. Ale až to bude blikat, tak se smějí. Ne, už to blikat. A to musí přerušovat. To přerušuje. Ještě tam se světli trošku. Jo, je zmázal. Jednoduchá stejte, budete v Číně před osu. To bude vidět, že na to máš, ale to je svět opálit někam. To bude mít černou hodnotu ještě. No, ještě. Počkej, ještě to, další film. Nešetlýho si přiblíže, víš? Jo, tebe musím oddálit, ty máš hroznou hlavu. Já mám velkou hlavu, tak mě oddal. No. Ale se mě nevím. No. Nesem. Jedinou tohle si mi dají. Viděl jsem cikála Bondýr. Nikdy toho cikála jsem neviděl. Ale Jarku bych ještě někdy našel, jak nás budil tím kokrháním. V Krkonoších, víš? Na chalupě. Ne, všechno zaznamená. Natoč mě jak zaznamená. Ahoj, ahoj mamko. Jo, dobrý, jo. Jo, no. No, bude ráda, že jsi se ani spokojil. Moji. Na sídliště na sobě. Ty tam taky nějaký vzkaz, že dneska přijdeš za světlo. Jo. Už je.